Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u další recenze a dnes se podíváme na jeden z tanků, které se objevily v novém eventu Mad Games. Je to jeden z tanků z eventu spolu s Tankensteinem a Scavengerem, který s vás můžete vyjezdit, pravděpodobně zdarma, jestli této hře budete po určitou časovou periodu věnovat nemálo času. Každopádně dneska se podíváme na jeden z těch strojů, recenze na Tankensteina a Scavenger ještě bude. A dneska se právě podívám teda na Grave Diggera, což je sedmičkový těžký tank hybridního národa. Neříkám prémiový stroj, protože když se podíváme například tady na všechny Wargaming tanky, tak uvidíme, že prémiový tanky mají zlatožlutý označení. Standardní tanky mají bílý označení. No a v peči 5.4 Wargaming zavedl nové označení pro tanky. Tím se říká sběratelské tanky, mají právě takovýhle modrý označení. Budou se takto označovat právě tanky z eventu plus ty low tiery z tech 3, který Wargaming chce odebrat. A je to proto, protože prémiáky se nemůžou nerfovat, nebo nějak výrazně, a právě tyhle ty sběratelské tanky jsou pouze obohacen, to znamená, že vydělávají víc než normální tanky, ale ne tolik jako prémiový, a můžou se nerfovat kdykoliv. Takže takhle si Wargaming tak nějak trochu pojistil nerfování OP tanku, kdyby se jim zase povedl balanc, ale to už jsem kecal dost. Vrhneme se hnedka do kecání o tom stroji, začneme dělem, který je opravdu zajímavý. To dělo se jmenuje Nailgun, což v překladu je taková ta hřebíková vrtač, taková ta hřebíková pistole. A docela to ten název vlastnosti toho děla vystihuje. Vidíte, že tady jsou takový docela pěkně modrý moduly a pozadí ikonky tanku, je to docela zajímavý. Toto dělo je velmi podobné dělu na stroji IMX1357, recenze bude do pár dní, nicméně na mém kanále už se nachází komentovaný replay, takže pravděpodobně všichni už víte, co to má za dělo, to znamená 57 mm kalibr, ještě se radši podíváme, jo, 57 mm kalibr, zásobník na 6 stran, v porovnání s 1357 toto dělo je rozhodně lepší, má teda menší hodnotu přesnosti a horší hodnotu zaměření a trošku malinko o sekundu, necelou sekundu, horší nabíjení celého zásobníku. Na druhou stranu, o mnohem rychleji sype zásobník, protože máte jenom 0,67 mezi ránama, to znamená za 3,5 sekundy vysypete 540 damage, protože 6 ram zásobníků 900 damage, 540. 1357 to má za 5 sekund, což je určitě slušný. Penetrace je taky mnohem lepší, vozím tady kalibrovan náboj a s kalibrovkama tady máme průbojnost 178 na APčkách, 248 na CRkách a 22 na Hčkách. Ty Hčka jsou extrémně slabý, takže spíš nepoužívat, no, i když je jako do nějakého toho špice nebo tak, tak by to mohlo fungovat, protože hečka máte v klipu 660 damage a při nějakém vykřičníčku to půjde ještě nahoru. Co se týče damage, alfa damage, 90 na APčku, 75 na APCRku, 110 na Hčku, přesnost jsem vám už říkal. Pohyblivost tohoto stroje, 36 km maximálka, máme tady 1200 koní, samozřejmě je to všechno vyboostěný už perkama, stroj váží 75 tun, to znamená nějakých, kolik to může být, takových 15-16 koní na tunu, byste mít mohli pravděpodobně, což pohyblivost tohoto stroje není určitě nějak k zahození. Maximálka 36, rychlost otáčení korby 36 stupňů za vteřinu, věž se pak rotuje rychlosti 28 stupňů za sekundu. To znamená, že nějaký hodně rychlej light si vás útočí
Toho bych se bohužel nebál, nicméně nechci ani žádný mouse nebo nějaká T95, co se týče otáčení. Stroj disponuje velmi slušnými hodnotami pancíře, a to opravdu slušnými. Začneme korbou, tady máme 180 mm zepředu, 82 na boku a 57 vzadu. Potom si ještě povíme něco ohledně efektivity toho pancíře. Pancíř věže, ten je taky zajímavý. 180 zepředu, 152 na boku a 82 vzadu. Jinak ta věž mi připadá trošku jako věž MS3, jako takový divně nafouklý klíšť a ten taky extrémně hnusný, ale je hodně zajímavý. Co se týče efektivity toho pancíře, to je opravdu brutální, protože těch 180 mm na tom předním plátu je takhle tady, nahoře. To znamená, že takhle zepředu je tohleto autobounce. Efektivní hodnoty tady jsou kolem 400 mm, takže sem nahoru nemá vůbec cenu střílet, pokud nestojíte přímo nad tím tankem. Samozřejmě jde probít ta vana tady, ale vidíte, že je pod velmi velkým úhlem, takže i tam máte tendenci bouncovat a proto se vyplatí tento stroj střílet takový sem do té radlice. Tato radlice funguje jako Space Armor, to znamená, redukuje vám to průbojnost a hýty nebudou do tohoto místa procházet. Takže v podstatě můžeme si říci, že ten spodek nemá vůbec cenu střílet. Když už chcete tento stroj probít, střílejte do věže. Na věže rovnou několik weak spotů, kam jde tento stroj probít, a pokud budete do těchto míst střílet, tak ten stroj nebude vypadat tak děsivě. Má v základu 1350 HPček, což není tolik na sedmičkou hevinu, ale fakt hodně vydrží, hlavně proti třeba šestkám nebo hráčům, který neví kam střílet. Do věže jde tento stroj střílet sem do turret ringu, to znamená do toho kruhu pod věží, na kterém ta věž vlastně stojí. Tady vím, že to jde probít, nevím přesně efektivní hodnoty, ale každá sedmička vás tam probije, šestka možná s goldama. Potom pokud máte prostě přes 180 mm penetrace, tak takhle tady všude je těch 180 mm. To znamená, tady ty vrchní plošky jsou opět buď autobound, jak je ten stroj fakt hodně veliký a hodně vysoký, tak vy ho prostě vidíte jakoby takhle, jste pod ním, takže tady ty plošky autobound jsou tam opět stovky milimetrů efektivně. Takže pokud máte přes 170 mm, perte ho sem do těch rovných plošek. V podstatě, když se podíváme takhle z boku, tak tady si vyznačíme zhruba průřez takhle tímto kruhem, tak tady na té tečně, když si takhle otočíme ten tank, tak takhle v této přímce jde střílet a jdou tam, jde ta věž probíjet, jdou ti gravediggři probíjet. No i normálně, musíte mít teda přes 180 mm penetrace. Pokud jste nějak na vyvýšené pozici, tato kopulka jde střílet, nemá příliš mnoho pancíře, jde to probít. Takže to je další možnost, kam tento stroj střílet. S tímto strojem se dá výborně sidescrapovat, protože má veliký pásy, který požírají jak penetraci, tak často i damage. A protože ten stroj má docela slušný pancíř na boku, 82 mm, tak se s tímto strojem opravdu dá uhlovat. A ten stroj je velmi, velmi odolný. Ovšem, pokud potkáte nějakého lepšího hráče, nebude to zas až tak růžový. Co se vybavení týče, namontoval jsem tady kalibrovky, abych měl lepší průbojnost. Potom vylepšené moduly, protože tento stroj nedostává moc moduly. A hlavně v Mad Games se mi hodí právě těch minus 20% poškození nárazama. Optiku, protože tento stroj má jenom 240 metrů základní dohled a proto to boostím. Pardon, 250 metrů základní dohled, proto to teda ještě boostím optikou. Akcelerátor motoru, abych byl trochu pohyblivější. Posílený pancíř, který mi zlepší efektivní i nominální hodnoty pancíře, což se opravdu hodí. Vylepšen pohodila, to proto, aby jsem rychleji zaměřoval. Vertikální stabilizátor taktéž proto, abych rychleji zaměřoval. Někdo by mohl možná dát vyvážené dělo, já bych se tomu nebránil, ale protože máte autoloader, to znamená, že po každém výstřelu se vám dělo rozmíří a potřebujete zaměřovat kapánek rychleji. Takže vertikální stabilizátor se rozhodně hodí. Nástroje, abyste o třetinku rychleji opravovali, třeba když vám zničí pásy, což je taky na místě. A prvotřídní doplňky. To mám tady proto, že na tento stroj nejde samozřejmě namontovat nabiják.
A když vám o 4 sekundy déle trvá zvýšený výkon motoru, tak to je poznat. Když už jsme u spotřební doplňků, tak mimo zvýšeného výkonu motoru jsem také nasadil sadu nářadí a víceúčelový balíček. Zásoby, nahodil jsem sem oběžrádla to proto, aby můj zásobník nabíjel pod 11 sekund, takhle nabíjí nějakých 10,6 nebo 10,8 a vylepšené palivo opět, abych byl pohyblivější. Co se týče Mad Games, což je tento nový herní mod, jinak toto video vyjde 17.10. a pokud se díváte na toto video 17. října před 19. hodinou, tak bych vás chtěl pozvat ke mně na YouTube kanál, kde od 19. hodin, to znamená od 7, pojedeme stream právě z Mad Games, což je ten nový herní mod, a budeme tam hrát, budu vám ukazovat, jaký ty speciální perky, co znamenají, jaký mají účinky, a myslím si, že by to mohla být docela sranda. Když vás tímto zvu na ten stream, budu moc rád, když přijdete. Ten nostroj, jelikož jde hrát v Mad Games, tak rozhodně si taky povíme něco o těch modifikacích, které může ten nostroj použít. Může použít bojový koordinátor, což vlastně funguje tak, že když vám poumírá tým a přežíváte pouze vy a tři spojenci, tak celému týmu, celému tomu zbytku týmu se o čtvrtinu zlepší reload, zaměření a dohled, což se opravdu hodí, například pokud je s vámi v týmu Růčko, najednou máte nějakých 340-350 metrů dohled a nabíjete tak decenně jako 3,5 sekundy, takže to je určitě zajímavý. Dále tady máme to maskování, toho chameleona. To je, že pokud tento perk zapnete, ukážeme si potom v replayích, nebo v bitvách, které tady zahraju, tak se vaše vozidlo zneviditelní. Zneviditelní se na 13 sekund, 23 sekund se potom obnovuje a po dobu trvání se vám 5x zvýší výkon motoru a 2x maximální rychlost. Takže pokud jste neviditelní, tak se můžete i mnohem rychleji pohybovat. Tento perk vám zmizí buď až skončí to trvání, nebo když vás nepřítel probije výstřelem, a nebo když vystřelíte. Takže pokud budete v tomhletom módu, pokud budete zamaskovaní a neviditelní, nestřílejte, dokud to bude nezbytně nutný, protože jinak se vám to kamo ztratí. Já si chci podívat, jestli fungují boostry i na právě ty perky. 23 sekund to bylo s fialovým boostrem, teďka to je 30 sekund, jo. Takže pokud máte tyhle ty posilovače, jak se to jmenuje? Nevím, jak se to přesně jmenuje. Tyhle ty posilovače, který vám zrychlí obnovení spotřebních doplňků, tak to funguje i na ty modifikace. Jelikož se moc nepoužívají, tak právě teď je pravá chvíle jich použít opravdu hodně a co nejrychleji si zrychlit cooldown právě těchto modifikací. Tak, asi to nebudeme dál zdržovat, pustíme se do bitvy, budu hrát teda ten Mad Games herní mod, protože právě pro ně jsou ty tanky primárně dělaný. Poslední bitvu si potom můžeme dát normálně na publiku proti sedmičkám. Uvidíme, jestli nás to vůbec mačne, protože teďka všichni hrajou ty Mad Games a například s tou pětkou jsem se na public prostě nedostal, ale ať vám taky ukážu, jaký je tento stroj normálně v normálním matchmakingu, bez boostrů, bez teleportujících se tanků, bez TDček, který jezdí 80 a tak podobně. Tak dostali jsme se na pouštní písky, což je v podstatě spolu... Teda dostali jsme se na oázu, což je spolu s pouštíma pískama a tou novou mapou jediný mapy, kde můžete hrát, nebo já jsem se aspoň jinam zatím nedostal. Tak, teďka jedu na pozici a já jakož teďka jedu na pozici, tak si zapnu engine boost i to zneviditelnění. To proto, protože teďka budu mnohem rychlejší, vidíte, že jsem hodně zrychlil, přes 50 za hodinu. A dostanu se na nějakou pozici, třeba tamhle proti tomu Cromwellovi se můžu rozjet. A mezi tím se mi tento perk znovu obnoví. A já teda potom budu moci znovu použít neviditelnost.
Pokud se naučíte ty perky dobře a efektivně používat, opravdu vám to značně pomůže v bitvě. No a nyní vidíte, jak během 3,5 sekundy vysypu 540 damage, což je opravdu zajímavý, ještě jsem to kromvela zapálil, chudáka. Tak, teďka se třeba zneviditelním, protože proti mě Cromwell a ten Tiger, bohužel ten Cromwell do mě vystřelil, to znamená, že mi vypl ten perk. Tiger mě cinká, protože neví kam mě probít, tak další 570 damage. Ten zásobník je opravdu hodně dobrý, protože vy nabíjíte rychle, vy nabíjíte pod 11 sekund, máte hodně slušnou průbojnost a máte 540 burst na zásobník, takže pokud probijete všechny a jakože ta penetrace není úplně špatná, tak je toto dělo velmi konkurenceschopné. Tak já teďka najdu nepřátelům na záda a jakmile vystřím zásobník, tak se zneviditelním. To je můj plán, doufám, že to vyjde. Tak. Vysypeme té 43. Teďka se zneviditelním. Ne, počkám se, až do mě vystřelí, zneviditelním se. Tak, teďka on neví, kde jsem. Já teďka sice bych mohl střílet, ale nestřílím. Jo, tady bylo to ISko. OK, tohle bylo zajímavý. Tohle bylo zajímavý. Tam bylo to ISko a já jsem ho úplně nabral na sebe tadyhle touto radlicí a on mě zabil tím, jak byl na mě. To je trochu škoda. Ten Black Prince hejle. OP DPMko, ten by to tady mohl rozhodnout tu bitvu. Bohužel toto já si prohrál. Já sám ještě osobně moc si perky používat neumím. Neznám, jaký tank může použít jaký perky, takže jsem častokrát hodně překvapený. Ale o to je to zábavnější, je to jeden z nejzábavnějších herních módů, ne-li nejzábavnější eventový herní mod, který kdy Wargaming uvedl. A je to fakt sranda. Tak Black Prince teďka zapl neviditelnost, takže nikdo by o ně nemusel vidět. Nicméně on bude střílet. To je přesně ten typ hráče, který si nepřečetl, co ten perk dělá. Což je škoda. Tak. No, ten Black Prince už bohužel nevyhraje. Jelikož nezná správné využití perků a toto už je bohužel porážka. Tak. Takže to byla první bitva. Viděli jste aspoň zhruba, jak tento stroj funguje. Co se týče výdělku, můžeme na to kouknout. 17 000 s posilovačem, jinak 78 hrubýho, 73 000 čistýho, protože jsem ještě nezmínil munici. Stroj má 96 kousků munice, má hrozně levná APčka, takže pokud negoldíte, budete opravdu vydělávat. Ačkoliv tento stroj má snížený koeficient, jelikož to není plnohodnotný premiák, ale pouze ten sběratelský obohacený. Můj ammo setup je 60-36, podle mě to je úplně ideální kombinace, protože to jsou krásně čísla, které se dají vydělit počtem granátů v zásobníku, takže se vám nestane, že by například jste přebíjeli a měli poslední dvě rány v klipu. Nemělo by se to stát. Hodíme se do další bitvy. Uvidím, kolik bitev si zahraju, typu tak 3 až 4. Jinak tohle je poprvé, co jsem na té nové mapě, co jsem na té mapě Pustina, té Mad Games mapy. Takže uvidíme, vůbec nevím, kam se tady jezdí. Opět využiju engine boost a maskování hnedka na začátku, abych se dostal rychleji a taktičtěji na pozici, protože tu maximálku to zrychlí opravdu, to zvětší opravdu hodně a ten tank to zrychlí opravdu hodně. Pokud chcete vidět třeba, jaký perky mají i jiný tanky, tak rozhodně přijďte v 7 hodin dne 17.10. ke mně na YouTube channel, budu streamovat z kontributorského účtu přímo Mad Games, takže pokud se chcete o tomto eventu dozvědět víc, tak rozhodně můžete. Tamhle Tiger P, který se mě naučil probíjet, takže já se zneviditelním, nebude vědět, která by je. Bohužel já jsem mu teďka vyjel do rány, což je velká škoda, to jsem dělal velikánskou chybu. On se teď taky zneviditelnil. Předpokládám, že bude někde tady dole. Tak musíme opatrně. Jo, tam. Jo, ten Tiger P mě objel. V tomhle tom je to zneviditelnění hodně zajímavý. No, Tiger P, jakož tento stroj disponuje pouhými 4 stupni deprese,
tak není vůbec žádná stranda častokrát sklopit. Protože 4 stupně deprese je fakt málo, to se ještě můžeme podívat. Měl by to být 4 stupně. Tak, zapneme si engine boost a zapneme si... Maskování si nezapneme. To zatím není potřeba. Tak. Tady je Emil. Tento stroj nemá problém s elevací, to dílo zvedne dostatečně, takže tady bych vůbec problém nehledal a Emil tady kouká. Tak jsem mu dal pár ran. Tak teď si přebiju zásobník. Zapnu si maskování, abych byl pohyblivější a rychleji se dostal tamhle a vyžral si ještě nějaký damage. Doufám, že se mi to povede ještě do toho KVSka si něco klepnout. Jinak tahle ta mapa je brutální, jak je tady ta písečná bouře, tak je to hodně zajímavý. Bohužel se mi už žádná rána nepodařilo. Takže tady byla další ukázka gameplay s tímto strojem, nebylo to teda opravdu nic ukázkovýho. Dáme si ještě minimálně jednu bitvu v Mad Games modu. Vidíte, že tady jsem opravdu zahrál velkou bídu. Jdeme dál. Je to opravdu hodně zajímavý stroj. Jsem zvědavý, jaký to bude potom na publiku, bez všech těchto boostrů. Myslím si, že ten stroj bude spíš průměrný. Nicméně teďka díky té možnosti teleportace, a to znamená i docela velkého zrychlení, tak je hodně, hodně zajímavý. Hlavně to zneviditelnění, pokud se ho někdo naučí, tak s tím bude docela kralovat v late game situacích. V nějakých 1v1, 1v2 situacích. Myslím si, že to bude hodně zajímavý. Tak. Napneme engine boost. Pojedeme agresivně, protože kdykoliv se můžu zneviditelnit, což je určitě dobře. Nepřítel je na C-čku. Někdo kipuje C-čko, máme nepřátelský metka na A-čku, to znamená, že já tady asi zůstanu, protože tady budu čelit tomu Black Princeovi, což bude velmi nepříjemný protivník, že nejde probít. Ten Black Prince mě taky nemůže probít. Teďka si ještě nebudu dávat zneviditelnění. Nicméně už začnu mačkat pomoc, protože toto vypadá dosti bledě. Vysypu do něj zásobník a hnedka jakmile do něj vysypu zásobník, tak se zneviditelním. Odjedu. Black Prince o mě neví. Mám ještě 5 sekund zneviditelnění, takže teď vidíte, že jsem ujel z naprosto svízelné situace. A budu moc napadnout toho Jachpantra, který bude tady napravo. Tak, tamhle Jachpantr. Jachpantra mám s trochu štěstí na 2 zásobníky, takže uvidíme, kolik budu mít štěstí. No spíš jak velký budu mít štěstí. Opět budu mít rechargenutý zneviditelnění, takže budu si moc za chvilinku co opět zneviditelnit bude potřeba. Jakože asi bude. Tak se zneviditelním. Nepřátel opět neví. Je to sranda, tohleto je fakt sranda. Tohleto je hodně, hodně zábavný herní mod. Tak, teďka vyklipuju Jachpantra. Tak, poslední rána. Teďka možná umřu na to AMXko, když se mě bude umět probít. Vidíte, že ta penetrace s těma kalibrovkama těch 178 je dostatečná na to, abych probil to AMXo zepředu. Krásně 655 na klip. Takže, myslím si, že pěkná bitva. Jelikož ty bitvy v těch Mad Games jsou hodně krátký, tak si můžu dovolit klidně zapnout ještě jednu bitvu, abyste opravdu viděli gameplay a potenciál toho stroje. A po téhle bitvě si zkusím zapnout jednu na publiku, abyste viděli, jak moc dobrý nebo jak moc špatný tento stroj je právě na publiku za normálních podmínek. Tak, opět mapa Oáza. Opět jsme v sedmičkách. Naš tygr tady má krásně dýni. To je docela hezký. Tak, opět zapnu oba dva perky, abych se dostal co nejrychleji na pozici. Pokud máte na nějakém stroji toho chameleona, tak opravdu doporučuju ho zapnout hnedka na začátku, protože vy na 13 sekund dostanete
vy na 13 sekund dostanete mnohem větší pohyblivost. A za tu dobu se vám ten chameleon z velké části obnoví. Ještě jednu věc řeknu. Vy vlastně můžete si žáno ve vybavení zvolit, že buď vám budou spotřebáky trvat déle, ty, který mají cooldown, anebo bude ten cooldown menší. To už pak záleží na tanku a na každém tomhle tom speciálním perku. Jestli se vám vyplatí to, že ten perk bude trvat déle, nebo že se vám bude rychleji cooldownovat. Za mě ten chameleon je lepší v té kombinaci, že vám vydrží déle. To samý třeba to zrychlení, co má třeba Foch nebo 263. Zkusíme, ten stroj Ramoje neskusíme, bohužel. Tak, KVSko, dvě rány, bohužel jenom jedna. Tak, tamhle, to je 43. To mě nemusí vůbec trápit. Teďka si zapnu maskování kvůli té KV3. A pro tu KV3 si dojedu. Dojedu si pod něj. Tenhle okamžik mu dám dvě rány. Já si myslím, že to ta KV3 hodně silně nečekala, že? Takový kolosální tank se během pár sekund ocitne úplně někde jinde na mapě. Tak. Bývají poslední tři tanky, zbývá ISko, KVSko a 1375. Vidíte, že tamhle bylo to ISko, který se právě zneviditelnilo, takže teď musím dát pozor, kde se objeví, protože mě může přepadnout z jakýkoliv strany. Proto já se taky zneviditelním. Krásný načasování, oba jsme se zneviditelnili, takže jim to zneviditelnění bylo v podstatě úplně k ničemu. A než teďka to KVSko přebije, tak bohužel umře a bohužel asi ne mým dělem. Vybývá ta 13, zkusím jí dát takhle na auto aim pár rán. Ty rány, ty granáty, co jsem nezmínil, mají docela pomalou velocitu, docela dlouho lítají k cíli, takže na předsazování to není úplně to pravý ořechový. Ale dá se na to zvyknout určitě. Tak, tohle byly 4 hry v Mad Games módu. Vidíte, že ty bitvy jsou fakt krátký, že trvají 2,5 až 3 minuty. Zkusíme jednu bitvu na publiku, jaký tento stroj bude právě tady. Vidíte, že ta queue je docela dost menší než normálně, protože většina hraje právě Mad Games, protože ruku na srdce, Mad Games jsou prostě mnohem zábavnější, nebudeme si vůbec nic nalhávat. Dostali jsme hned osmičky, tak uvidíme, jak ten stroj ukáže čelit osmičkám, protože v osmičkách jsem ještě nebyl. Jelikož tady v normálním módu budu docela dost plečkoidní, tak pojedu nejspíš na loď. Takže zkusím o to samý poprosit můj tým. A uvidíme. Tak. Zapneme si engine boost. Padá to, že ačkoliv ta ES3 by mohla jít se mnou nahoru, ale nevadí. Pojedu tady sám nahoru a uvidíme, jak to zvládnem. Ten tank vypadá fakt zajímavě, je fakt hrozně velikánský, ale má takový hodně unikátní look. Ty pásy vypadají hodně zajímavě. Tady to kolečko nahoře je taky docela vtipný. Tak, Kenix Tiger neumí probít, normální Tiger to budu goldit. Na tu dálku, taky ne, tak. Teďka udělám to, že tady je ta T29, kterou probiju. Oni mě neumí probít, takže já tady budu teďka docela v bezpečí, klidně se nechám ještě trefit, tu T29 s trochu štěstí teďka vyklipuju. Teďka mě už probil. Tak, s trochu štěstí se mi podaří ho teďka zabít. Bohužel štěstí nebylo, zabiju ho tady S3, není problém. A teďka tamhle Tiger a Kenix Tiger. Vidíte, jak je ten stroj brutálně veliký oproti té ES3, to je úplně hrozně vtipný poměr. Tak, jedna rána, Kenix Tigra. Takže se do něj vysypusují zásobník, zkusím track. Hezky. Tak, přebiju si. Natočím se předkem k Tigrovi, protože předek je nejsilnější část tanku. Najdu na toho Kenix Tigra, opět předkem, ať mi když tak cinkne, což se taky stalo. Cinká mě, protože nemá to povídělo, to znamená, že nemá ani nějak úplně úžasnou průbojnost. Tak, Kenix Tigra mrtvej. Dojedem si pro to Tigra. Rád bych si do něj dal celý zásobník.
Bohužel můj tým ho zmasakruje asi bohužel moc rychle. Podaří se mi ukrást kill. Přebiju si zásobník, abych měl plno, až narazím na těch metka nebo toho ručka. Toho ručka. Ach jo, ta čeština. No a tady je ukázka toho, jak ten stroj si drží tu maximálku těch 630. A nějak se mu nechce jít úplně přes ní. Bez nějakého toho boostru. Tak, tadyhle. Zásobní doručka na auto-aim. Bohužel dvě rány odrazily, což moc nechápu jak, ale 2100 damage. Možná jsem ještě nezmínil, možná ti, co to neví, Mad Games se nepočítají do statistik, takže můžete hrát v Mad Games jakkoliv chcete, nebudete to mít ve statistikách. Musíte si dát až jednu bitu na publiku, aby se vám to ukazovalo. Aby se vám to ukazovalo ve statech. A tady vidíte, že i ve statistikách právě vlastně máme 4 kategorie těch tanků. Máme tady standardní tanky, sběratelský tanky, prémiový tanky a standardní obohacený. Takže tady jsou vlastně 4 indikátory typů tanků s tím, že ty obohacené moc nikdo nepoužívá, takže je hlavně 3. To znamená standardní, obohacený a prémiový. Takže tak. Takže toto byl jeden ze 7 tanků. Eventu s Postankensteinem, který si můžete vyjezdit po dobu trvání tohoto eventu na stroj Grave Digger, což znamená kopač hrobník, něco takového. Já doufám, že se vám toto video líbilo a že vám bylo přínosem. Bude následovat recenze na Scavengera a pokud to časově stihnu, ideálně i na Tankensteina. Já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, můžete ho rozhodně ohodnotit lajkem, můžete taky odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Klikněte na zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream. Ještě jednou by se vám moc rád poznal na live stream z Mad Games, který bude probíhat dnes, 17.10. v 19 hodin u mě na YouTube kanále. Bude sranda, myslím si, že bude sranda a budou i hodně pěkné bitvy, protože pomalu začínám chápat funkci těch perků. Tak jo, já jsem Xero, jdu si zahrát ještě nějaký Mad Games. Mějte se moc hezky a uvidíme se u další recenze. Ahoj.